Pojď, Fero! Sázím to tam! Fero! No teď to ještě nezaostří. Dobře, Filipe, to je ono, jdeme dlouhý, hezky. No já letěm, asi si dobře na základě, co stálo se fronta je za rok. No. Že poletím a v jednu to mám strach zpátky. Pojďte, Brandis! To dáte! Dominiku, závodíme! Otok, Lucy, to je ono, Dominiku! Brandis! Brandis! Pojď, Kubo! Hezky technicky, jdeme! Kopej to tam! Hezky! Trochu levým, pojď! Jdem! Nedech se dojet! Je to hezky v klidu technicky! Porastu slávy! Ale ten, on bude technicky na tom, on když pojede furt jako sedí, tak to... Ono dá na techniku jenom. No, tam ten chudák jako... To jako tam. Tady plác. Jedeme! Pardubice! Dejo! Anežko! Bravo! Anežko! Bravo! Jo, oni se tady srazí. Zatím proti tak daleko. Ty jsi neviděl na mostě, a kde jsme? Yeah. Tak jí tak nemohl. Tomáše! Jsi těžké. Ty se u toho mostu. Ale co budu věc? To je ono, jedem! Hanko, koukej na Dorotku! Na Dorotku koukej! Hanko, dopředu koukej! Dopředu koukej a jedem! Meldovali jako medailisty z republiky a oni hráli nějaký pralesní okresí, no. A to ještě nebyli schopní dát, že to hráli jako společenství ze sousední vesnicí. Když 11 dětí dá dohromady. Tam to vlastně dlouho vedl, kdysi křivka. Křivka, no. To je slavný jméno v anále Boletí. Tam bývalo středisko mládeže, víš? Jo, jo. Pojď, Tomáši, dělej! Vestovala je holka přece. Neotáčej se! Dobře. Podívej, jak si ve snaží rostou ještě.
Vojto, jeď! Tak jsme se, že už se to připravuje na večer. Nejde ten kubář? Nezdáte, ne? Tak to má to. Ale on podle mě šel na vodu teprve, když jsme přijeli, takže on musí jet. Já jsem ho tady viděl, když jsme šli s tím kolem. No, takže tím pádem on musí jet nějaký ještě další rozličky. A zemani nejdou na polesát, že? Tam ta Petra zpívá. No jí, Říká asi 17. tak jsem s ním uvidil, ne? Já nevím. A mám to. Máš štěstí, že máš dál přibližovadlo. Ten žlutej. Tak si to trošku chlapci zdramatizovali. To byl teda fantastický stát. Teď divák na háčku. No oni všichni. No hlavně Milan, jak měl Barbie na holka, tak s ním má jako brousice. Aďo, jedem, pojďte holky! Jedu, holky! Bajujem! Pravou, Aďo, pravou! Tak, dobrý, a jedem, pojďte! Dlouhý! Dodělejte konec! Neumí, na co tam je tam podmínění? Tak je to přepočet na WhatsApp, jo? Daro, dáme. Daro! No na to.